Já vlastně hraju prince Tamína, který je mladý restaurátor, který o sobě zjistí, že je princ. Vydá se na putování za svojí láskou a na té cestě musí projít zkouškami dospělosti, aby se stal mužem. Tamína je princezna, je to asi moje první a poslední princezna v životě. Zamiluje se do prince ještě dřív, než ho potká, jenom protože strašně touží potom zažít takovou tu opravdovou velkou lásku. Já v Kouzelné flétně stvárňuji postavu Papagena, což je takový obyčejný člověk z lidu, ptáčník. Strašně toužím po lásce, které se mi nedostává, ale možná na konci se to všechno změní a tu lásku najdu. Já hraju Královnu noci. Je to teda skvělý úkol, který jsem vůbec nečekal. Je to asi nejtěžší pěvecký úkol, který jsem za svůj jako pěvecký život dostal. Když jsme řekli, že budeme dělat tenhle ten titul, dozvěděl se to soubor, tak většina dámské šatny tak jako nenápadně chodila a tak jako trousili tu známou árii a tak se jako vyptávali, kdo teda jako bude zpívat tu královnu. Tak jsme oslovili Honzíka a tím jsme podle mě šalamonsky vyřešili, že nikdo nebyl nespokojený, že zrovna z dámský šatny nespívá tu královnu noci. Když jsem jako ještě soprán zpíval na Lidušce, zamiloval jsem se do filmu Farinelli a do takového zvláštního zpívání, kterému se říká kontratenor. A protože jsem nechtěl, aby to bylo jen tak jako obyčejnský a normální, nějak jako roková čaramůra, taková jako odspívaná, tak jsme se rozhodli, že budou 4 měsíce na tom hlase pracovat a podařilo se nám vlastně tu 3-oktávovou árii, respektive obě, nějakým způsobem obsáhnout. No je krásný, že nás doprovází živý orchestr, což je pro mě úplně výjimečný zážitek a strašně si to vlastně užívám, protože ta hudba je samozřejmě kouzelná a na tý to celý stojí. Já jsem dostal za úkol naučit se během týdne na příčnou flétnu, to jsem nezvlád a trošku jsem zesrabil, a takže jsem si vydobil, že budu hrát na irskou flétničku, na kterou jsem vždycky chtěl hrát a pár tónů tam zahraju a nakonec se to nějak podařilo. Máme výbornou korepetitorku Janu Vychodilovou a hlasovou poradkyni Mílu Vítkovou, která nám hodně pomáhá. No a já mám taky, no, mám je možná i tady, mám a tam Millerovy pastelky, kterých teda používám hrozně moc. Takže takhle se chystám na svůj pěvecký výkon.